Sportsman. Začínáme tím Enkem, kolmo nahoru, nic, 45 dolů, dvoubodový výkrut. Přetáhneš kolmo nahoru, přetáhneš na záda, konec obratu. Jaký bodovat tě nasere, když jsi takhle jako nalomenej? To já nemám. Intermediate, vstup ve spodní letové hladině na zádech. 4 osminy výkrutu proti tažený kopaný výkrut. Smyčka ze předu, tažená s dvěma čtvrtkama, táhneš dolů, 4 osminy, výlet záda. Já to mám teď tak jako lehce přes ruku. Tak, je tam ta kubánka, nebo ono se to jmenuje super osmička, je tam tlačený, kopaný výkrut ve stejném směru půl výkrut. Přelet, jo? Takže jdete nahoru, jsou tam dvě osminy, zase táhneš do prostoru, je tam 1 čtvrt, teď úplně ano, tohle 1 čtvrt výkrutu, táhneš dozadu na konec prostoru letovýho s celým výkrutem, přetáhneš a končíš na zádech. Poletíš tu smyčku ještě od sebe, tak si poletíš ještě o 3 prdele dál a pak bys ten výkrut měl letět k sobě, protože kdybys ještě tenhle ten výkrut letěl od sebe, tak skončíš v Holešově nad radnicu, jo, nebo nad tou čokoládou. Tak to může dopadnout. To už potom tohle nebo jak. By se bylo ideální jako spíš vrátit na svět toho prostoru, potom to někdo hodil od sebe, ale nechávám na každý. Ok, nějaký dotazy intermediate? Tak, začínáme písmenem, začínáme písmenem N ze spodní letové hladiny, kolmo nahoru, nic, 45 dolů, dvoubodový výkrut, kolmo nahoru, 4bodový výkrut, výlet záda. Tohle to dokážeme středit, vracíš se zpátky, prostě to N-ko dokážeme středit. Jdeme tady do toho obráceného P-loopu, ono se to jmenuje jako reverse P-loop, ale můžeme to nazvat jakkoliv. Nahoře je tlačený kopáč, přetahuješ 3/4 přemetem, přetlačíš půl přemetem. Ne, tohle to ano, to... Ono to není úplně definované, ale... Točí zub, 45 nahoru, 2/4, přetáhneš kolmo dolů, jsou tam 2 osminy výlet do prostoru, je tam tatažená smyčka, nahoru jeden, obráceně 1 čtvrt, tady nahoře je to tlačený, tady nahoře je tlačený, výlet břicho. Je tam zpátky druhý žraločí zub, 45 nahoru, 3 půlky, kolmo dolů, půlka, a proti 3/4, 40 dolů, přetahuješ nahoru, out of the box. Dobře, nějaký dotazy ještě k advance? Tak, a jdeme na unlimited. OK, in English? OK. Kde to začíná tady? Okay, Cuban 8, 45 degree up with 2-point roll, push to 45 degree up with quarter roll and 1 3/4 roll opposite, yes, push to the line, yeah, exit opposite. Okay, stall turn, push up, 1 3/4 snap negative, rounders turn and down 4 point of 3 point of 4 point roll. No, different direction. This at all? Yeah. And then yeah. Okay. Yeah. Like this? One roll. Yeah. Yes. Okay. Okay. Yeah. Okay. Humpty bump. Push up. 3/4 positive snap, push, 3 exit negative, and 2 opposite roll outside. Outside. Yes, 2 outside roll from the outside. Half. Okay. Outside. Yep. One. No. The same direction. Same direction. No, I will show you. I have an idea how to do it. Like this. Outside, right? Should be like this. One. And one in the same direction. Yes.
Okay, in my opinion. Okay, any question? Jsme unlimited, nehodnotíme střední hladiny, nehodnotíme letový náletový hladiny, to znamená... Okay, tady je důležitý, aby byla 45, a vy to potom hodnotíte. Takže to můžeme velké, normálně zavete a... Není to nějak finalizovaný. No tak, je to dáno... Thank you.